kapitola 9, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Aha, budeme počítat děravé malé pyramidy. Tak jak pak to budeme dělat? Součet těchto dvou cihliček je zde. Takže ke kterému číslu jsem přidal 3, abych dostal 3? No samozřejmě, že k 0. Kdybych tam dal 6, no, já to zkusím vyměnit. Vidíte, 6 a 3 rovná se 9. No to tady by musela být devítka, špatně. Takhle, 3 a 3 rovná se 6 a ještě to zkontroluji tady nahoře. 3 a 6 rovná se 9, výborně. Tak, druhou, ještě s vámi vypočítám. 2. to rozložíme také, takhle mohu uvažovat na 1 a 1. Jak rozložím sedmičku na 1 a 6? 1 a 1 rovná se 2, 1 a 6 rovná se 7. Tady jsem nemusel nic. Tohle už zvládnete.